Top Ranking Stars je hra na hrací automaty. Je to něco většího, takže to bude asi novější hra. Ale přesně co to bude zač, to se dozvím až teď. A ještě bych si rád tady schodil jedno okno. Tak. Protože není nic vidět. Teď jsem to zapínal. To zmizlo normálně. Ježíš, to bude POX. Jak to, že je to sportovní hra? Teď jsem sportovní hry vymazal. Ze seznamu. Aha, ona to je bojová hra. Tak ty jsem nevymazal. To jo. Tak jdu na to. A to nebude o nic lepší teda. V obraz nemám ořízlej, to je divný, ale vypadá to, že ne. Takže koho si vyberu? Japonec, Američan, Kanaďan. No, vypadají divně, já si vemu... Počkat. Já si vemu toho prvního. Vypadá nějak normálně, to je nějaký dědek. Jo, říká, že další nepřítel bude tohle. San Francisco. Uhum. 3D, prostor, skoro, jako to vypadá. A venku se bude bojovat, jo. Jak to vypadá? Ale je tam nějaký zvuk. Celá tichý. Ježiš, počkejte na mě. Mě ani nenechá nic vyzkoušet. Já počkat, tady bude asi 150 tlačítek, ne? Jak to, že mě sejmul, když jsem celou dobu vedl? Mě dal nějaký podběrák. Musím vymačkat nahoru. No, vstávám. Jo, hned mi natankoval. No, tak tohle asi... Tohle asi nedám. Tady byl vlastně nějaký speciální chmaty, že mu mám trošku... Hele! No, ten se zvedne. Že ho mám něčím složit. Mám trošku ubrát a pak mu dát pořádnou dělovku a on si lehne. No, jenže jak se to dělá, to nevím. Co to děláš, prosím tě? A když tady budu... No, tady budu zkoušet nějaký speciální novinky. Ještě točit. Tak mě sejme právě. No, on tam hodil nějaký pěkný podběrák a to já v životě neudělám. No, teďka udělal podběrák v obráceně. Hele, teď jsem mu dal pěkný. Z toho už se nezvedne. Co se zvedne? On se zvedne? A teď má už úplně nula, já chci ještě jeden podběrák hodit. Nemě, do prčic. Zvedej se. Jak to? TKO, jo, totální KO, nebo co? Může být nějaký jiný KO. To je, ne, nevím, to je nějaký divný. Na začátku jsem byl úplně živej, on mě složí. A teďka jsem si myslel, že už ho dodělám, a on mě dodělal. No, jak se tady mám podepsat? Zajímavý. 25 tisíc. Vstaň a zkus mě porazit. Ještě budeš machrovat, jo. A proč bych se měl připojovat, když jsem v nultým kole? To taky nerozumím, ale možná, že by to šlo rychleji žrát a nemusel bych to tady začínat takhle od začátku. Tak já se vemu jako jinýho. Toho nechci. Počkat, tady ten druhý vypadal taky... A to je ten, co mě porazil, ne? Nechci, aby bojovali dva proti sobě stejný. Černocha si vemu. Jdem na to. Já ani nevím, počkat. Pauza. Kolik tlačítek se tady používá, bych to tady... 4, no. Toho jsem se bál. Takže když budu mačkat tohle, tak to něco dělá. A tohle nedělá nic, jak to. Takže to čtvrtý nic nedělá.
No, nějakou točící bombu. A už je po mně. Co tam cvičí? No, tak tohle je nějaká speciální bomba, no. A jinak tady mám pěsťovky a druhý pěsťovky. To je všechno. Já to budu takhle... Můžu to... střídat a velkou? No, a nic. No, tak jak já udělám nějaký ten podběrák, který ho složí? Asi by musel nastavit držku. Co tam kreje? Dostal hezky do zubů. Ještě tak. No a nic. No, on si tam dělá nějaký kouzla. Ale už lehnul. No, z toho se dostane. Tamhle mám nějakou druhou životnost. Mě ubývá už dvojka. Jemu ne. A nevím, jestli to dobře nebo špatně. No, počet knockoutů by to mohl být. Tohle to je jaký blbost. Mě nesedělo. Tak, ležíš. Co je? Co ani neleh? Co se zase stalo? Druhý kolo, asi došel čas, nebo co? Je to na čas. Já čas nevidím nikde. No tamhle? Ne. Nevím. Nevím, co se stalo. Prostě najednou tabulka tam vyjede a hotovo. Nebudeš tady kouzlit. To není hra o kouzlení. To je o dávání si do držky. Takže hezky stůj, nastav bradu a to je všechno, co po tobě chci. No to prostě nic jiného nedělá, než... No a když tady něco zkouším, tak to dopadne takhle. Ne, počkej, jsem se sotva zvednul a ty už... Hele, podběráky. Nahoru a třetí tlačítko, nebo čtvrtý teda. Hehe, to bylo vedle, co? Teď jsem mu dal pěkně do brady. Konečně se mi povedl pořádný podběrák. No a on má nula, teď se vstane, prdne mi a vyhraje. Já jsem se rozeběh. Jsem odrazil. Teď jsem mu ji natáhnul znova pěkně. A to už nerozchodí tohle. K.O. Ale ne, nemám tam T.K.O. Totální K.O. Nebo co to bylo? A pokračuju dál. Dobrý. No to jsem měl jako stihnout přečíst. Jsou normální. Už jenom 4 nepřátelé? A pak jsem vyhrál. Ježíš. Zase tenhle ten. To už se hraje. Mě nenechají ani vydechnout, nebo se rozkoukat vůbec. No, podběrák ze zhora. Nech toho. Já chci taky kouzlit. No, to bylo dobrý, i bez kouzla. Ježíš Maria, on než se rozmáchne. No tak, já nevím. Já vůbec žádnou taktiku nemám. Já mám taktiku, že ho chci takhle trošku nazobat a pak mu dát podběrák. No, to je asi tak všechno, ale... Já musím dát dolů, držet a zmáčknout třetí tlačítko. No, teď to udělal on na mě. No. Totální KO. Proč? To jenom proto, že já se tady o to snažím. Připojit, já se nechci podepisovat. No, vemu si někoho jinýho teda. Tenhle prostě nejde za tohle bošklivýho, tak já si ho vemu, no, abych ho vyzkoušel. Jdem na to, odmačkám všechno, ono to stejně odlítne tak rychle, že nestíhám. Jsem vyšší o vlasy. No, když on tady umí dělat takovýhle ty... hvězdičkový úder... Proč mi tam skáče ten čas? No tak je to na čas. Já mám jenom...
Hele, teď jsem mu dal podběrák obrácený ze zhora. A ono ho to složilo. Tak já ho takhle naklepu trošku. Tak, a teďka mu zkusím dát nějaký větší. Vždycky, když tady zkouším nějakou blbost, tak mě dostane. Jak se dává podběrák, sakra? Tím posledním tlačítkem dolů nebo nahoru? Abych dal nahoru, no, no tak jo. No, a teďka ho to nesejmá. Jsem mu to dal čtyřikrát a až po čtvrtý ho to sejmulo. No jasně. Až podváděj, když dělají tyhle ty věci. No tak co proti tomu? Ne, ono se tady dá nějak krejt, ale já nemůžu vůbec dělat žádnou taktiku, to se nedá. No. Dobře, chtěl to. Nebudu dělat na něj žádnou taktiku a prostě úplně lamácky umlátím pěstičkou. Kdyby tam bylo aspoň někde vidět, jako, kdy už je slabý a mám mu dát podběrák, abych ho složil. Jestli to tak vůbec je, nebo jestli mu můžu dát okamžitě hned. No nevím. No, tenhle vypadá líp. Já furt koukám, já myslel, že má cigáro v hubě. A ono je to ten provaz z toho ringu. Sakra, ok, rychlej. Ubírá mu to vůbec něco někomu? To nikomu nic nedělá. Tohle je silnější pěstěvka z druhé strany. Teď mi to ubralo, takže to dole je životnost asi. Nevím. Ubejvá všechno. Když držím nahoru a třetí tlačítko, tak udělá podběrák. No. Když držím dolů, tak to dělá taky podběrák, tak já nevím. No. Já to nebudu dělat, nebudu to dělat. No pak skončím takhle, držkou v zemi. A co když to teďka nebudu dělat? Můžu tady takhle střídat pěstovky. Tak mi to nepomůže, on si tam prostě zakouzlí nějakou magii a prdne po mně. Umlátím ho jedním chmatem. Nebudu dělat nic jiného. A ono mu to taky nic nedělá, že jo? S těma jeho životnostma tam. Tak, chci mu dal větší. Jsem to tak trošku promixnul. Že on bude teďka tady u těch provazů a on se na mě odpinkne. Mu dám větší, tak. Došel čas. Jenže jsem měl míň, takže jsem prohrál. Druhý kol. Ale aspoň jsem nezhebnul. Tak ho budu oťukávat a pak mu vždycky jednu prdnu. Pojď, ťuky, ťuky a už se... No, tak to byl zase podvod. Já nebudu hrát tady s těma podvodníkama. Já budu dělat malý podběráky teda. Tady ten je dlouhej. Dlouhý útok. Teď mu dám velký. A vždycky, když chci zkusit velký podběrák, tak on mi dá nějaký. Tady to je dlouhý útok, silnější. Budu zkoušet dělat tohleto. Tomu aspoň zmenšuje tamhle tu životnost. Ale ono to složilo trošku. Ne, nevstávej. Tak zkusím... No, zase tohleto. Já tohle parchanta nezabiju. Aspoň tohle musím ještě zabít. I kdybych tam měl dělat tuhle taktiku furt dokola. Což teda není žádná taktika, jo. Dělat jednu věc. Ale... Tohle musím sejmout. Tohle tu opici nechci, ale dobře. Tenhle dělá něco. Počkat, tohle. Tohle je trošku delší útok. A už zase kouzlil. Ne, nebudeš kouzlit. Klidně si natahuji, já ti to vždycky přeruším. Tak. No a co budeš dělat? Kdyby nekouzlil, tak nemá vůbec žádnou šanci. No.
A pokračujem. Lehni. Ne, podvádíš, tak já budu dělat jednu věc furt dokola. Mně je to jedno a tady můžu být do zítra. Au. Jak to, že mi to přestalo fungovat? Tak. Lehnul. Ale aspoň něco to přežívám trošku, no. Až teď už ne, no. Ale furt jsem na nohou. Proč si tohle nechal dát, když tam stál jak pako a já jsem furt mačkal. Já už jsem tady zase zpátky, tak pojď. Šmejdo jeden. Mě bude rozčilovat. S tím čítováním tam. Nebudu to měnit, tu taktiku. Tak, máš to. Počkat, on došel čas. Kdo vyhrál? 11-19. To jsou jako body. Nevím. Tady ani nevím, kdo vyhrál. No to já mám jako nula, tamhle tu životnost. A on má plno, jo. Co to je? Já ho nezabiju. No tak vyzkouším ještě dalšího bojovníka. No pusťte mě. Já chci utratit další peníze, tak mě nezdržujte. Ne, to jsem nechtěl odmáčknout tohohle znova. Aha. Tak co když si vemu toho stejného? Třeba mi tam dají někoho jiného proti mě. To asi těžko, takže tam budeme dva úplně stejný. Dal mi někoho jiného, ale... Já myslel, že se musím pomstit na tomhle. Na tom stejným. Co tam kreje jak pako? Asi chci taky krejt. Aha. No já se kreju a on mi to stejně natáhne. Pěkně dolů a třetí tlačítko. To už mi nevíde, že jo. Se budu krejt. Třeba je to taktický, že tady nemám mlátit jak pako. Když jsem se kryl, tak co chcete? Já už si opravdu nevím. No pojď. On se nekryl, škrtlo mu to v obradu a nic. Ty budeš kouzlit, viď? Já vím. Tomuhle říká, že se kryješ, takovýhle ty ruce křížem dole. Tohle je krytí, no. Ale teď si do toho naběh. Byla náhoda. Tak já to snad musím hrát na ty podběráky. To všechno vykryje. Zase došel čas a zase nevím, kdo vyhrál. 18-14. Teďka mám víc bodů já. On vůbec nekouzlil. Z toho byl tak vyjevený, z toho, co dělám. No, teď už jo. Ale aspoň má takový lepší kouzlení, takový normální, než tam ty hvězdičky. Tam ten. No, když jdu k němu, tak mě hnedka zmasí. Tak, tohle dobrý. Čekaj, bych mohl udělat tohle delší útok. Jsem možná i vykryl. Ale je to nadějný. My máme nějaký opuchlý ksichty nahoře. A on teda úplně. Ne, nebudeš se natahovat. Už tam blikal, tak jsem mu jednu prdnul jenom. No tak aspoň druhýho jsem porazil. Sice takhle trapně ze zhora. Jsem postoupil na rank 50. A Černoch. No, takže třetí, no ale to asi už jsem skončil, jo, já nemám žádnou taktiku, vůbec absolutně nic. Teď jenom čekám a doufám.
No, ten má zase ošklivý kouzla, nebo jako hezký, ale... tak oba jsme si dali pěstí a já to schytám. Tak se nekryj konečně, tohle ho složilo, jo. No, teda nevím. Bych tady vymyslel nějakou kličku. Ale po druhý jsem ho složil. To je úspěšnější, než tady zkoušet ho umlátit narychlo. Zase. To jsem ho dostal. Total. Hele. No to. Dobře, no. Já vím, že jsem dobrý. No. Ale mám rank 35. To se ještě zvednu, ne? 33, 32. Za chvíli budu nejlepší na světě. Tak to bylo rychlý tohle. Černoch dostal vejprásk. Ještě dva. Tak tahle taktika by zajímala. Tenhle bude se kouzlit určitě. Se tam vyskočil a dostal. Tak, lehni, že bych zjistil, jak na ně, to asi ne, to bude jenom náhoda, to přece nejde takhle vyhrát. Kdyby to byla jiná hra, tak bych to ještě chápal, ale když je to na automaty, tam to bývá ošetření. Taktika jedním úderem. Nebudeš si tady vyskakovat, ani kouzla tady nebudeš zkoušet, prostě takhle zhebneš, tak. K.O. Ale ne total. Rank 30. To bylo rychlý. A stoupáme vejš. Kolik máme rank? 22. No a poslední ring, jo. To nevypadá, že bych se dostal na první rank, kdybych tady to vyhrál. No, tak tenhle je velký. Takže pochod podvody, už to zase začíná. Druhý podvod, jasně. Za to já bojuju čistě. A já za to nemůžu, že ty nevíš jak na mě, že musíš podvádět. A oni ti to uznávají. No tak udělej ten krok. Bojíš se, viď? No, já bych se taky bál sám sebe. Já vím, že jsem hrozivej. Chtěl bych to možná chvílema změnit na podběrák, ale když mi tohle vychází, ale to složilo jeho, já už myslel, že jdu ke dnu já. Tady jdu ke dnu. Tak. Tak ještě jednou si lehni, ať můžu vidět, co je za tím posledním ringem. Ne, bude dělat podvody prostě. 20 sekund. No jasně, nic jího neumí, prostě tady tu speciálku. Lama jedna. Kdyby bojoval čestně, kdyby viděl. Stejně ho sejmu. Týhle taktice nikdo neodolá, totiž jedno tlačítko a držečík mu doleva, dolů. No pojď. Čekám na tebe a žádný speciálky nedělej, ty parchante jeden. Nebo začnu něco vymýšlet a to by bylo jenom dobře pro tebe, protože pak bys vyhrál úplně ještě rychlejš. A jo, to už známe. A co když já tady budu takhle furt mlátit a jo, ty přijdeš stejně? Já myslel, že když přestanu, tak ho nalákám a on tam jde jak blb, i když mlátím furt. Teďka bys měl hodit nějakou speciálku, zase už si dlouho nehodil, co? No, když jsem to říkal. No a teďka lehni a lež.
Total KO. Poslechnul. Aspoň, že poslouchá. No. Rank 111, no. To je všechno zkazil. To asi musím vyhrát úplně všechno na poprvý, abych měl rank... Ale počkej. Abych měl rank 1. Rank 43, jsem se vyšvihl, ale stejně. Ale, a to dál. Počkat. Nesouhlasím s mojí porážkou. To nemůžu stihnout v životě přečíst, ani kdyby to bylo česky. Co tenhle se tam ještě motá? Jak nesouhlasím? Ty nemáš co souhlasit, ty. Máš ležet. Co je tohle? Co vůbec tohle to? Já jsem šampion. A všichni mu to žerou. Jsi prostě řekne ne, nejsi. A tam jdu a jde. Toho už asi nezmasím, protože ten bude nějaký silnější. No, si furt kreje takhle trapně. Moje taktika asi tady na toho nebude fungovat. No. Sice lehnul, ale má víc a dojde čas. No, protože kouzlí. A spíš mi dojde životnost, než čas. No, teďka si to nestih, co? Teď už jo. Pěkně mířená teda. A jenom KO. Takový pěkný. A jenom KO. No tak tohle už nedostanu. Tenhle už tu moji taktiku jaksi prokouk. Zkusím ještě jednou. Zkusím trošku jinou taktiku, tu samou, akorát že na jinou. Čekat. Zkusil tohle, tak jenom dozadu je tohle. A to je hrozně pomalý. To je ještě pomalejší než tamto. A pak se takhle kreju. A pak takhle spadnu, protože zkouším věci. Tak jenom takhle spodák. A nebo vršák. Tohle je vršák, to je rychlejší. Je asi slabší. A to vůbec nikam nedošáhne tohleto. A vůbec nic mu to nedělá. Hele, jen co jsem to dořekl, tak odlít. On prostě přijde, kreje se, pak se přestane krejt, klidně schytá ránu. A útočí dál, no, vždycky já ho přejedu tou pěstěvkou, tím podběrákem. A on si útočí dál, místo aby upadl. No teď třeba. No zase. Můžu zkoušet, co chci, on si dělá furt svoje. On vůbec nezajímá, že tady něco dělám. No. No, tak to nevím teda. No, tak to je konečná. No nemá cenu, abych se tady snažil, protože nemám absolutně žádnou taktiku. Je tam pár chmatů, jsou tam nějaký podvody, které já neumím. Tři tlačítka se používají. Dvě na lehký rány, jedno na těžký. Mají se teda používat čtyři, no nevím, to čtvrtý nic nedělá. A můžu se krejt. Podle toho, na jakou stranu dávám, tak se buď kreju, nebo mlátím, a, nebo mlátím různě. A různě rychle a různě daleko. Ale že bych v tom viděl nějakou taktiku. To teda nevím. Ty všechny před tímhletím soupeřem se dali umlátit jenom silným úderem dolů. To bylo všechno. No, jenže oni na mě dělají. Tady ty speciální chmaty, což já neumím. A navíc mi ani nepřišlo, že by v tom byla nějaká taktika, že bych třeba potřeboval, já nevím, když se kreje, tak ho podkopnout, což se tady nedělá, že jo, kopání vůbec. Nebo něco takového, jako z normální bojovky. Když on něco dělá, tak zkusit já něco tam, kde můžu zaútočit, ale to vypadá prostě, že on se kreje a dělám, co dělám. A pak, když ho trefím, tak on jde na mě a dělám, co dělám. Takže nevím.
No a ty postavy jsou dost obří teda. Vypadá to, že je tam jenom jedno prostředí. Některé ty postavy, ty hráči vypadají dost divně, dost šíleně. Ale pěkný je tam to, ten dokončovací úder, když se povede, takový ten efektní. Že mu namíří tu pěsťovku na bradu, pořádně mu ji natáhne a on odlítne. Ještě tak jako efektně, tak někdy se to občas takhle povede, že je to suprový. No ale jindy zase jenom prostě takhle spadnu a konec. Takže je to zvláštní. Jo. Asi bez těch, hele, teď mi to bude ukazovat. Bčko. A jak to, že mu to k němu a Bčko, jo? To udělalo kouzlo. To ještě zkusím. Nevím, co je, jo, Bčko je tohle. Takže vezmeme si třeba Japonce. K němu Bčko. Zároveň. A to má to udělat ten kouzelný úder. No, tak ukaž. K němu Bčko je tohle to. A zmáčknu potom. Dělám k němu Bčko furt, všelijak, všelijakýma způsobama. Držím, nebo takhle, nic. Prostě to nedělá. Zkusím Ačko. Zkusím čtvrtý tlačítko, který nic nedělá vůbec. A jediný, co něco dělá, něco mu to ubere, protože tyhle ty rychlý útoky mu ani nic nedělají, že jo? Ono to třeba trefí, ale nic mu to neubere vůbec. No takže já nevím, ono mi to tam ukáže, dej k němu zmáčkni. A udělá to kouzelnou ránu. A když to udělám já, tak nic. Nebudu se zvedat. Já nehraju. No. Teď nevíš co, to se ještě nezažil. Čumí a neví co dělat. No, škoda, no. A přijde mi to takový krátký, že jsem tam bojoval jenom pětkrát, pět ringů, nebo, no, myslím, že jo. A potom tam vlítne nějaký boss, který ho mám zabít, by mě zajímalo, co se stane potom, jestli bude konec hry, nebo jestli ještě něco dalšího tam bude, jenže nejsem schopný ho zabít, takže nevím. No, takže bohužel, to je všechno. Já to teda vypínám, až najdu myš. Tu nenajdu, musím to vypnout escapem. A půjdu losovat hru na příště. To máme tohle. Tak potom tady máme posílení platform, to odečtem. A z čeho budu hrát příště teda? To se dozvím právě teď. A je to Amiga. Tak to si počkáme, teda než se to zase naplní ten seznam. A dneska teda čuju, že ta Amiga bude nějaká hrozně stará hra. Že to skoro ani nepůjde spustit schválně. A rozhodně to nebudu znát. Tak. A než se to naplní, tak tady můžu říct, že tady na tom odkaze si najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a přezdívkou. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A ještě si můžete vybrat potom platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. A až se tohle doplní, tak vylosuju hru na Amigu, kterou budu hrát příště. A jestli mám dobrou předtuchu, tak to bude něco hroznýho tentokrát. Tak doufám, že nemám. Že to bude nějaká AGA hra z roku 93 nebo 4 a perfektní. Ale ono to bude z roku 80 něco na jedné disketě, což vůbec neznám a ani to nepůjde spustit určitě. Tak schválně, jaký jsem věštec. Ježíš, co to tady vidíme hned na začátku, tohle se snad nikdy nevylosuje. Gesichte Tail. Nějaký ksicht? To jich měl vymazat. Aspoň tuhle tu německou verzi. No nic. Přidáme to.
a jde se na to. Takže ta hra na jedné disketě bude následující. Alan Borders Cricket. Cricket. Sport. Ani nevím, jak se to hraje. Tak to jsem nečekal. To spustit půjde, ale absolutně nebudu vědět, jak se to hraje určitě. Tak jsem na to docela zvědavý. No tak uvidíme příště. A určitě to bude na jedné disketě. Ale možná to nebude z roku 80 něco. Spíš, no uvidíme.